Tak vy jste měl možnost tedy tu tiskovou konferenci slyšet. Bylo tam něco zásadního, co vnese větší světlo do probíhajícího stále auditu? No, k tomu samotnému jednání bilaterálnímu, které teda není v žádném veřejném režimu, tudíž ten samotný obsah nám ani zde řečníci sdělit nemohli, jsme se každopádně nedozvěděli nic, co by zpochybňovalo už ty existující závěry Evropské komise, že pan premiér Babiš je ve střetu zájmu jak z pohledu českého zákona o střetu zájmu, tak evropského finančního nařízení. Já jsem měl takový dojem, že tam kolem toho různě chodí řečníci jak kolem nějakého, čeho se nemohou dotknout. Na přímé otázky reportérů, které se toho týkaly, odpovídali dosti výrazně vyhýbavě. Dozvěděli jsme se, že ten proces bude dál pokračovat, ale neexistuje v tuto chvíli v českém prostředí jediný dokument, který by tvrdil něco jiného, že Andrej Babiš ve střetu zájmu není. Naopak z pohledu Evropské komise i analýz, které my máme, podepsaných právních domů, vždy vychází, že skutečně pan premiér Babiš je obmyšlenou osobou, tudíž má přímý profit v budoucnosti, bude mít, až skončí třeba jeho vláda, z dotací, které v tuto chvíli jdou směrem firmám v holdingu. A to je přece ta zásadní otázka, na kterou toto protahování nebo ta bilaterální jednání nemají žádný vliv. Tady se bavíme pak už o jednotlivých projektech a SZIF nově vyplatil další peníze a na přímý dotaz ani zde lidé nedokázali odpovědět, zástupci vlastně rezortu, zda jsou tyto projekty problematické, či zda vůbec předjednali s Evropskou komisí, že dojde k proplacení. Takže bavíme se o dalších 50 milionech, který potenciálně zaplatíme my nebo občané Evropské unie ze svých peněz. Dobře, ale bavíme se tedy o střetu zájmu, který v té druhé části, v tom druhém auditním procesu zatím skutečně nebyl konstatován, nemáme ty finální závěry. To znamená, sice nebylo řečeno, že není, ale ani že je, alespoň tedy, co se týká těch hospodářských a zemědělských dotací. Tak střet zájmu je statický stav, to není, že někde aktivně někam jdete a někoho přesvědčíte, ať vám přiklepnou nějaké dotace. Tak pokud je tento stav popsán v auditu, který šel na Ministerstvo pro místní rozvoj, kde zcela jasně Evropská unie, evropský komisař řekli, premiér je ve střetu zájmu, tak přece dokument stejné instituce tento stav nebude popisovat jinak. Co mě ale vadí, a to tady také zaznělo, SZIF tady hovoří o jistém dokumentu, který si oni vypracovali, právní analýzu, která tvrdí, že pro některé projekty se ten střet zájmu vůbec neuplatňuje, čímž tedy přiznává, že kdyby to tak bylo, je problematické dále proplácet. A ani tento dokument, který není součástí toho jednání z Evropské komise, to je dokument, který má ospravedlňovat v rámci českého systému, proč fond některé dotace teďkon opět proplácí, tak ani tento nechtějí zveřejnit, aby se na něj podívali právníci a odborníci. A já musím říct, že i z popisu toho včerejšího jednání, kde jsme se tady vlastně dozvěděli spíš až takové jako detailní informace, které se nevážou k samotnému procesu, já si nejsem moc jistý, jak to probíhalo. My se pokusíme požádat Evropskou komisi o zápis průběhu toho jednání, protože i ministryně Dostálová, když vyjednávala s Evropskou komisí různé věci, třeba zákon služební, kde jsme měli zásadní výhrady ze strany Evropské komise i třeba Pirátů k té novele, tak oni ten proces popisují úplně jinak, je to zavádějící, všechny to mate a tady jsme se dozvěděli, že se můžeme ještě třeba půl roku jako čekat na to, než nějakým způsobem bude tento proces uzavřen. Přitom o tom, že premiér je ve střetu zájmu, hovoří dokument legislativního orgánu Evropské komise z prosince minulého roku, ne tohoto prosince, ale i z předchozího. No, možná pro kontext doplňme, že Státní zemědělský intervenční fond nejdříve tedy pozastavil proplácení projektů, potom tedy v listopadu řekl, že v nich bude pokračovat a právě tu právní analýzu, kterou to podložil, tak zatím nezveřejnil. Vy nejenom proto tedy jste podali podnět, který by tedy měla řešit policie. Možná, co všechno vám vadí? Je to činnost fondu jako takového? Tak ten podnět se netýká pouze SZIF, je širší a my jsme k tomu opět byli dohnáni, ostatně jako v kauze investic ČEZu v Bulharsku, kdy prostě premiér odmítá tu věc řešit a řekne opozici, tak to řešte trestním oznámením. No tak když my se s vládou nemůžeme domluvit, ministerstva neposkytnou informace ani kontrolnímu výboru sněmovny, který má nárok tyto informace požadovat. Proto jsme podali trestní oznámení na neznámého pachatele, zabývá se jim protimafiánský úřad, je tam celá řada problematických momentů, kde mohl být porušen zákon, protože to není jenom o dotacích Evropské unie v oblasti zemědělství či
místního rozvoje. Ale pokud ten střet zájmu je potvrzený, tak v tuto chvíli přece jsou investiční pobídky jednotlivým firmám. Jo? Jsou zde zakázky, které soutěží třeba firma Uniles v lesnictví. Andrej Babiš je největším podnikatelem v oblasti lesnictví v České republice. Takže pokud platí stav střetu zájmu, tak jak potvrzují slovenský rejstřík konečných vlastníků Andrej Babiš ovládající osoba, tak všechny tyto úkony ve státní správě jsou problematické a vinou může být firmy, které neuvádějí správně tedy tu vlastnickou strukturu, když žádají do dotace, to jsou firmy v holdingu Agrofert. Úředníci, kteří s nějakým vědomým nebo příkazem ze zhora, tak to jednají. A to je vše potřeba prošetřit a skutečně padni komu padni, protože ta privatizace peněz nás občanů směrem k holdingu, který v tuto chvíli tedy je ve svěřenských fondech, což není způsob, jak vyhovět zákonu o střetu zájmu. To tvrdí pouze Andrej Babiš. Nikdy ten zákon takto napsán nebyl. Vyřešte to tímto způsobem, tomu poradili jeho právníci. Tak je to zásadní problém, který v České republice trvá už několik let. Vy to tady řešíte na té lince, teď tady konkrétně policie, řekněme. Vedle toho jste dřív apeloval i na společný postup opozice ve sněmovně. Padnul tam ten apel směrem ke sněmovně, aby vládu vyzvala, aby se přestali ty peníze Agrofertu proplácet, což se ale neděje, jak jste právě sám říkal. Poslalo se dalších víc než 50 milionů na dotace těm firmám, tak chcete ještě i na té politické lince činit nějaké další kroky a cítíte třeba i od svých partnerů ve sněmovně, že k tomu je nějaká vůle? Tak byla zřízena senátní komise, která se zabývá tím prvním auditem, ale pokud jste ve sněmovně v opozici a ta vládní koalice plus na výpomoc poslanci SPD je poměrně semknutá, velmi těžko můžete něco v té politické rovině ve sněmovně dál udělat. Ale pokud se prvním auditem na Ministerstvu pro místní rozvoj začala zabývat sněmovní kontrolní výbor, který ze své podstaty kontroluje vládu, kontroluje fungování těchto rezervů a financování, kterým jsou poslanci všech stran, on to měl na svém jednání a tento výbor vyzve vládu, aby poskytla informace v režimu, který je přípustný a ministři to odmítnou, no to je pak těžké řešit. A na interpelace nebo i dnes třeba na projednávání ve sněmovně prostě se minister rozhodne nepřijít nebo premiér, tak maximálně to můžete kritizovat v médiích. My jsme byli donuceni jít tou cestou toho trestního oznámení, protože v tom systému státní správy a ministerstev a té loajality těch šéfů jednotlivých rezortů, které tam dosadil Andrej Babiš, to nejsou volení ministři, kteří by vyšli z hnutí, ano, třeba poslanci stali se ministry, tak prostě tam všichni drží a táhnou za jeden provaz a je to teda na úkor občanů České republiky a našich peněz. A my jsme od počátku do toho vstoupili, je potřeba ochránit peníze českých občanů a všechny ty fondy skutečně mají svůj smysl. Když jsme se tady bavili o třeba těm příspěvku na inovace, když se podíváte do zahraničního tisku, kauza pekárny Penam, kde se vyrobila pouze linka, která už někde jinde byla na lepší chléb. Všichni to hodnotí, včetně Evropské, že nešlo o žádný inovační projekt. Prostě pomocí těchto peněz jsou podporováni největší firmy v holdingu Andreje Babiše. Ostatně Penam nakoupil další pekárny, tam to United Bakeries a ještě stát jim do toho naleje skrze ministerstva, která má pod sebou Andrej Babiš, dalších 100 milionů na to, aby ta firma ještě víc šlapala a likvidovala malé pekárny. Jako když to je úplně zjevná monopolizace nějakého odvětví za peníze občanů. A my teda chceme diverzitu, férové podnikatelské prostředí v České republice a ne, aby se skrze evropské dotace, které mají vyrovnávat rozdíly, prostě dotovaly ty největší firmy v holdingu premiéra. A to je ten zásadní problém tady. Hovořili řečníci za ministerstvo o tom, kolik už těch bilaterálních jednání bylo, ale ani v jednom z těch 35, o kterých zmiňovali za dobu působení, se nejednalo o premiéra země České republiky. To je ten zásadní problém. Pane předsedo, ještě poslední věc mě zajímá. Ty lhůty, které teď čekají obě strany, máme tady těch 30 dnů Brusel, 15 dní Česko, ale pak až dalšího půl roku, než přijde ta finální zpráva. Je to podle vás i problematické z hlediska Evropské komise, že ty lhuty třeba jsou takto dané, protože vy jste loni v květnu žalovali Evropskou komisi za nečinnost a teď vidíme, že to může být třeba klidně i rok nebo dva, až se dočkáme konečného. Já si myslím, že teď vlastně už běží standardní proces průběhu toho auditu.
My jsme se na Evropskou komisi obrátili, a byl to senátor za Piráty Lukáš Wagenknecht, pro nečinnost, protože tam také běžel termín odpovědi Evropské komise. Já musím říct, a je to smutné, že to podle mě i částečně ovlivnily volby do Evropského parlamentu, kdy ta stará komise prostě do toho nechtěla před těmi volbami nějakým způsobem více šlápnout, ačkoliv vyjádření jednotlivých eurokomisařů, pana Ettingera, paní Cretu, byly velmi razantní. Ale pak nějak byly ty evropské volby a nic se nedělo. My jsme na základě toho skrze Lukáše Wagenknechta teda apelovali na tu Evropskou komisi pro tu nečinnost. Nicméně ty věci se rozoupaly a bohužel mají teď takto dlouhý průběh. Ale vrátím se k tomu, co je dané nejen z toho prvního auditu, který dorazil na MMR. Premiér České republiky je ve střetu zájmu z pohledu obou dvou legislativ, jak českého národního zákona proti střetu zájmu, tak evropského finančního nařízení. A to je nesporné. Takže my tady, pokud budeme pokračovat tímto způsobem, vyplácíme peníze, které nakonec pravděpodobně zaplatíme my všichni, respektive se nám v dalším období z Evropské unie nedostanou. A to je prostě špatně. A to od začátku tvrdíme, že by tak to být nemělo, protože podnikat pan Babiš klidně a jeho firmy můžou, ale ne na státních dotacích, investičních pobídkách a evropských penězích. To mít firmy ve finále není až takový problém, ale pan Babiš by se mi to měl vyřešit. My bychom tady nemuseli stát, nemusela být celosvětová ostuda nebo celoevropská ostuda, protože skutečně o tom jako informují prestižní zahraniční média, že to je problém, porovnávají pana Babiše s panem Orbánem, ostatně i jejich blízké spojenectví k podnikáním pana Babiše v Maďarsku. Nedávno o tom hovořili maďarské deníky, že tam má jakési výsadní postavení ve věci spolufinancování jeho projektu v Maďarsku. To je prostě špatně, to je oligarchizace a v podstatě privatizace státu a to my tady nechceme.